Farní charita Lovosice provozuje novou službu pro osoby s mentálním postižením. V ulici Osvoboditelů otevřela sociálně terapeutické dílny. Máme vlastně otevřeno od 1.1.2017 s tím, že teda jsme navázali spolupráci s chráněným bydlením a jedná se, klienty budou osoby s mentálním postižením, který sem budou docházet a budou si tady vlastně mít, máme to rozdělené na tři činnosti, budeme mít dopolední program, odpolední program s tím, že to máme rozdělené na pracovní činnosti, aktivizační činnosti a terapeutické činnosti a zatím teda v průběhu měsíce ledna budeme sondovat, co kdo, jaký uživatel by si chtěl tady dělat, tvořit, máme tady nově vybudovanou kuchyň, jsme tady i pekli, vařili a zatím teda uvidíme, co každýho bude bavit. Sociálně terapeutické dílny jsou již pátou službou, kterou farní charita Lovosice provozuje. Prostory budou využívat především klienti z Lovosic a spádových obcí. Přestože si sociálně terapeutické dílny užívají teprve několik týdnů, už teď jsou nadšeni. Mně se tady líbí. Tím, že se dneska to tady dověděl, o pondělka jsem se tu dověděl, a dneska jsem se tušel otevřen dveři a prostě oni si mě napsali do toho, že jsem do toho programu budu chodit. Lepší než nikdy jinde, krásné prostředí, protože já jsem právě jsem chtěl chodit sem furt každý pondělí. Já jsem přijela z Litoměřic, ze Sadový 10, už jsem tady byla včera jsem začala vyšívat, zahrála jsem si s paní Simonou pinec, stolní tenis a moc se mi tady líbí. Musím poděkovat mojí nejlepší paní vedoucí MGR Hance Vytázkový. Kromě sociálních terapeutických dílen provozuje farní charita Lovosice například také azylový dům pro matky s dětmi s kapacitou 24 lůžek a nízkoprahové zařízení pro děti a mládež Amicus.